s toxickou maskou prostě a nějaký až revis. Nevím, co to znamená. Bohužel, no, to je prostě český Twitch, vole. Prolezli, vole, krysy. Já tě vidím. No! Sedni si. Konec hry. Konec hry, ty koko. Tam mám toľko pornoheriček a pornoherecov sa snaží a proste dennodenne pracujú a ty proste si schopný 7 mesiacov im nedať zarobiť. Ja neviem, ty si taký besitný do p***a, to je neskutočné. 8 hodín sa necháva nakladať do zadku proste typka a ty nedáš ani tie 2 minúty, nech si vyhoníš koko na tom. Čo si ty za človeka? To nejde tím míčem, to nejde. Co, kum? Hola, hola, señores. Mám rozbitou hubu, zmlátil jsem frajera, pak dostal kravatu jak v MMA. Teď se probudil a vyřval Lucu za to, že to je kvůli ní. To týden, tak tento víkend si ho vyzkouším. Ježišmarja, konečně. Leo, Leo, Leo. No a druhý, pánové. Je Bape. Kámo, to si děláš, prdel. Ale sorry, kluci, sorry. Sorry. Z nejhorší víkendovky ever se stala nejlepší víkendovka ever. Dík, chlape. Bogol pro tebe. Dvihneš ho? Oh, thank you. Musím sa vydýchať. Dajte mi hitsky. Už mi bral. Moje druhé meno je Balanc. Čumačku, Bobby, ňuňu, tvůj táta taky nevydržel. Prosím, prosím, pomoc, pomoc, pomoc. Halus. Čo ti je, jak si sa smial? To som mu nechal? Ty si mu to vybije skupe ty. Vybije na nula. Osraň. Je osraň. Tu máš, genio. Fight. Prečo som prehral? Čo ti je... Poď, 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 poď! Jo! Toto je ten tým! Rangers do toho! Rangers, fuck you! Jo, to je tam onaj Adelin muž, nie? Hej. Čo? Ja to fuck you! Krásne. A poď Čani! Čani! Dere, dere, dere! A Michi nás vás mega, ešte Čani, Čani! Zachytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana! Šatan sa Satanovica! Jazde Miro Šatan! Podľa mňa, ľudia, ktorí sú talentovaní na e-sport, e-sport športové hry, tak sú antitalenti v reálnom športe, podľa mňa. Ja by som bol talentovaný hokejista ako ale proste toto neviem hrať. Dal som si I'm live streaming right now, so I don't want to like... Okay, you're not feeling me, right? Yeah, I'm feeling like this. Okay, yeah. Okay, so, sorry. Okay, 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 it's okay. Hello? She
se zastavil jako zkuste je pick-up neoplatit v motorkách. Já už jedu někam, ale nevím, kde se jsem. Pojď Brně, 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 Brně. Pro. A já tě miluju. Ježiš, běž do... Vezmeš si mě. Kámo, kde máš prsten do... Tady. Ukáž prsten a pak si tě vemu. Vezmeš si mě. Tak jo. Kýbuje. Erik. Mesa! Tak to bude jaká golená šance na Jantary a mrdák je reda, ty no! Vytěra syn mnou, ty keno! Tak teraz sa budete byť do hrude. Ja som totálna Sigma, ale veľa z vás nevie osloviť ani dievča. A keď ho už osloví, tak robí... A srala si! Chápeš? Počkaj, neviem trafiť do diery. A! Som tam. Počkaj, nie je dobrá. Ukáž? Vedla, kámo. Dál? Jo, ty ja som sa proste lekla, že mňa nebude chytať. A tu je sám, ale. Víš, že to rezal. Pomoc! Za nápadba. Môžu zapáliť pod střechu. Maj banán, maj banán. Začněte mi někdo banán. Jeden byl na šordu pod střechou. Hele, nevyšlo. Střecha to pálená. Vojtek si děkuju za 400 korun. Děkuju moc krát. Vojtek právě hitnul hranici 5000 korun měsíční top D. Chlapci, ale nudím se tu kur... Do pi... Kiro, vyfajčíme.